Pokud mě teď nevidíte poprvé, tak pravděpodobně víte, že jednou z hlavních oblastí, kterou se zabývám, jsou vztahy. Vztahy a intimita. Tomuhle tématu patří i velká část videí, které vysílám na Facebooku a později přidávám na můj YouTube kanál, kde najdete archiv dnes už desítek, možná stovek videí. A dneska bych chtěla mluvit o tématu vztahu s ohledem na to, co dělat, když už se v tom vztahu nedá vydržet, když je to nějakým způsobem náročné. A specificky, když tohle prožívá jenom jeden partner, nebo jenom jeden partner má chuť něco změnit. Mohli bychom si říct, že ideálně, když ten vztah začne nějakým způsobem skřípat, něco tam chybí, dochází k mnoha nedorozuměním, tak ideálně se oba dva dohodnou, že by ten vztah chtěli nějak podpořit, že proto něco udělají, že si něco přečtou, že pojedou na kurz, že půjdou na konzultaci, že začnou studovat, jak se ten vztah vlastně dělá. Když jsme se to nenaučili doteď, naučíme se to teď a líp, což je skvělá situace. Ale já teď chci mluvit o trošku jiné situaci, kdy je tím, kdo chce vztah zlepšit, jenom jeden z partnerů. Mohli bychom si říct, že ke vztahu je potřeba dvou. Ale musím říct, že v praxi se velmi často setkávám s tím, že ten, kdo vztah chce zlepšovat, pečovat o něj, růst, bývá jeden partner. Ať už je to výhradně jeden partner, nebo ten jeden je takový ten tažný kůň a druhý se spíš veze. A nebo dokonce nemá zájem dělat nic, je tam takový. Takhle je to dobrý, co bychom měnili, nebo třeba já jsem takovej a změnu po mně nechtěj. Ber, jak je. V minulosti mě často kontaktovaly ženy s tím, že chtějí tu změnu a musím říct, že pořád ženy převládají, takže je to často žena, která přivádí muže na retreat pro páry. Ale nemusí to tak být výhradně, protože v poslední době mě kontaktuje i mnoho mužů, kteří chtějí ten vztah nějakým způsobem zachránit. Současně tam často vidím určitá specifika. Ta žena chce vztah zlepšit, když jde do tuhého a když vlastně už ona strádá a cítí, že to není ono. A muž častěji chce vztah zlepšit tehdy, když už ta žena je jednou nohou ze vztahu. Takže jsou tam určité odlišnosti. Každopádně, co bych chtěla říct, jak můžeme zacházet se situací, kdy je to výhradně jeden partner, který chce vztah zlepšovat? Máme vůbec šanci na to něco změnit? Máme šanci na zlepšení, když je to jenom jeden, kdo se o ten vztah chce starat? A moje odpověď je ano, i když to někomu z vás může připadat zvláštní, ale my máme velké šance na to, abychom vztah zlepšili skrz to, že měníme sami sebe. A ta změna nás samotných může podpořit změnu u toho druhého. Takže těm z vás, kdo si říkáte, no jo, tak já budu měnit sama sebe a on se nezmění, ale to v tom vztahu se pak nedá vydržet, protože pokud on zůstane takový, jaký je, nebo pokud ona zůstane taková, jaká je, tak já v tomhle prostě žít nemůžu. Co chci ale říct, že když změníme něco v sobě, tak velmi často zareaguje i ten partner určitou změnou, protože my jsme jiní, tak i on či ona reaguje jiným způsobem. A to je takové hlavní poselství toho mého dnešního videa, abyste si uvědomili, ať se jedná o partnerské vztahy, nebo třeba i pracovní vztahy a cokoliv dalšího ve vašem životě, že když chcete docílit změny venku, tak je velmi zásadní začít dělat změnu uvnitř sebe. A ve velmi mnoha případech na tu vnitřní změnu vaše okolí zareaguje. A co se týká vztahů, tak ano, někdy se může stát, že vy jak kdyby vyrostete z určitých vzorců a už s tím nejste kompatibilní a jdete jinam a ten druhý jak kdyby odpadne. Ale mnohem častěji se děje to, že ten druhý na tu změnu zareaguje a začne se jiným způsobem chovat.
A tohle je i jedna z věcí, kterou budeme podporovat v kurzu pro ženy, který začínám už za několik málo dní. Je to kurz Láska je tvůj zdroj, online seminář, kterým budu ženy osobně provázet, respektive osobně virtuálně, ale budeme spolu ve stejném čase. A přestože ten kontakt je virtuální, tak je velmi hluboký. A přestože ta skupina ještě nezačala, tak ty ženy, které jsou přihlášené, už teď chodí do naší tajné nebo uzavřené facebookové skupiny, která je pouze pro členky, už tam sdílí své příběhy. A já si je čtu a musím říct, že jsem často velmi dojatá. A to je v podstatě i to, jak já vám můžu být blízko tím, že jsem v kontaktu s tím, co sdílíte. I pro mě je to taková příprava na ten kurz, který má svoje pevné stavební kameny. Je to vztah k sobě, ke svým pocitům, ke svému tělu, ke svojí mamince. Ale současně ty vaše příběhy a vaše sdílení mi pomáhají se na vás ještě víc naladit. Takže i já si píšu mraky poznámek, mám popsaných už spoustu papírů z toho, co sdílíte se mnou, ať už je to v té naší facebookové skupině nebo v dotaznicích, které dostávají účastnice. A moc, moc se těším. A jedna z důležitých věcí, která vlastně je i efektem toho kurzu, že ženy, které tam jsou přihlášené, tak vědí, že skrze změnu sebe sama můžou měnit i další věci ve svém životě, ať už to jsou vztahy, práce a tak dále. A ještě tak pro inspiraci vám i přečtu některé věci, které ženy, které se přihlásily, v této době prochází nebo hledají odpovědi. Například, muž je nevěrný a na odchodu. Touha zvýšit si sebevědomí, pečovat o druhé, zlepšit intimní život, nebo jedna žena řeší ztrátu sebe sama. A taky nevěru. Nevěra, musím říct, je vůbec velké téma v tomhle roce. Odpuštění sobě, odpuštění mamince, nebo naučit se být šťastná i bez partnera, nebo nezávisle na tom, co dělá a nedělá partner. Nebýt už jen hodná holka a stát si za sebou, nebo se otevřít, vyřešit staré křivdy, zranění a vzorce. Naplňovat své poslání a být inspirací pro druhé. Další žena píše, že její vztah prochází krizí, že má emoce jako na houpačce, a nebo je to i téma hojnosti, financí a možností, které v životě chceme rozšířit. A pokud vám to rezonuje, tak ještě máte příležitost přihlásit se do tohoto kurzu. Je to online kurz, budete na něj potřebovat jenom pár hodin týdně. Můžete se zapojovat v časech, které vám vyhovují, takže je to perfektní formát i pro velmi zaměstnané ženy, maminky s malými dětmi a tak dále, protože si můžete ten obsah toho kurzu navnímat a poslouchat třeba i při uklízení, což já osobně velmi často dělám, že když meju nádobí, věším prádlo, skládám prádlo a dělám takové ty manuální věci, tak 80% času u toho poslouchám nějaký inspirující obsah. Takže i to můžete dělat vy a ještě máte čas se přihlásit. Pokud vás to zajímá, běžte na můj web denisapalečková.cz a mezi online kurzy můžete najít Láska je tvůj zdroj. Budu se na vás moc těšit.